Zdravíčko, zdravíčko, zdravíčko. Takže jestli se ptáte, proč nevycházejí videa. Asi po třech dnech teď nevyšlo video, je to z toho důvodu. A bude to až do zítřka, zítra ještě nevyjde video. Od soboty by to mělo být zase pravidelně, pač já jsem to teď nějaký ten týden nebyl. Videa jsem měl přetočený, takže to vycházelo tak, aby když prostě člověk nemá čas nahrávat, ty videa by vycházely pro vás co nejčastěji. Bohužel mi to tak nějak nevyšlo, takže tady ty nějaký týdny vyšly bez videa. No a od zítřka bych měl zase začít točit, takže by měly videa zase vycházet dál pravidelně den co den. V sobotu dvě videa, v neděli taky dvě videa, pokud to teda samozřejmě dobře vyjde. A takže se těšte, doufám, že jste nezapomněli za ty 3-4 dny na mě a na náš kanál na lidi, to jsou VCSC, a přijďte se podívat. Měl jsem za ten měsíc, já jsem tady nebyl celku dlouho, ale za jeden měsíc jsem chytnul dvakrát střevní chřipku, normálně jsem se zblázním asi, nevím, kde jsem to splašil, prostě hnus. Nejdřív jsem blil, zvracel, potom jsem měl horečky 39, jako druhá nemoc, no a prostě, ale jinak dobrý, no. Vedro jako prase, doufám, že už nebude, takže se tu sejdem zase a s novýma videama. Takže se mějte a ať vás svět nezahubí. Zdar.